Dráha 1, Filip Vlček, Lokomotiva Trutnov. Dráha 2, Michal Hájek, Lokomotiva Nymburk. Na trojce Tomáš Míka, Lokomotiva Beroun. Na dráze 4, první nestrojvůdce z Lokomotivy. Kristián Balón, Jazzmení Žatec. Dráha 5, Vojtěch Matula, Jihlavský plavecký klub. Dráha 6, Jan Průdek, plavecký klub Most. Na sedmičce Tomáš Kůželka, Slavia Plzeň. A dráha 8, Martin Kocián, plavecký klub Nový Čín. Nejrychlejší čas Honza Lizec, 2:58.39. Už máme k dispozici výsledky 200 prsa ženy, takže budeme vyhlašovat. Bibiana Kocianová, Laura Horkajová, Aneška Malkarová, Štěpánka Michalčíková, Kateřina Laňková a Lidie Štěpánková. Prsazů je v závěru první stovky relativně vyrovnané, vzhledem k tomu, co jsme viděli v podání Anešky Malcharové, tak na prsařské dvoustovce ztrácet po 100, možná i po 150 metrech, 2 a více metrů, vůbec nic neznamená. Honza Prudek z plaveckého klubu Most zatím na prvním místě. Matula, Kristián Balón. Vojta Matula s Kristiánem Balónem si to spolu rozdali na prsařské stovce. Vojta Matula, černá čepička, Kristián Balón, růžová, bílá čepička, Honza Prudek. Pokud mě paměť slouží, tak tohle jsou medailisti z prsařské stovky a vypadá to, že kluci si rozdělí medaile i na dvojnásobné trati. Na čtyřce Kristián Balón, na pětce Vojta Matula, ale vypadá výborně. Na dráze číslo 6 Jan Průdek, plavecký oddíl Most. Tak kdo to nakonec bude? Mistrovský titul si odveze Honza Průdek. 2:47.30, druhé místo Vojta Matula, 2:47.44. A třetí Kristián Balón, 2:48.54. Kluci, pecka. Pecka, díky, krásný závod. 3 borci v boji o medaile ve finiši v závěrečných metrech.